Já se pokusím to umluvit. Dámy a pánové, kladenský hudební soubor Starý pán už tradičně zahájil další kladenský salon, na kterém vás velmi srdečně vítám. Kladenský soubor a už došlo k chybě, já myslím, že k všeobecnému potěšení, protože bezchybný projev nikdy není tak radostný jako chybný projev. Kladenský soubor Starý pán zahájil další zbraslavský salon a já tady vítám jednak vás všechny, jednak velmi srdečně vítám všechny autory, kteří se zúčastnili. A myslím si, že je to letos rekordní počet autorů. A zároveň taky mám dojem, že když František Tomík s Braslavským salonem začínal, že mu vytanula na mysli věta, klasická věta českých drben. Já to poženu vejš. A skutečně zdá se, že František žene ze Braslavský salon výše a výše a nevím, kam až ho požene, protože úroveň stále stoupá a každý za každé dva roky je z Braslavský salon čím dál tím krásnější a čím dál tím bohatší. Takže já děkuju jednak vám, že jste přišli, jednak všem autorům a taky děkuju starostce městské části Praha z Braslav paní Zuzaně Vejvodové, která to všechno zastřešuje a kterou teď prosím o slovo. Dobrý podvečer, dámy a pánové, přátelé výtvarného umění, autoři a samozřejmě organizátoři tohoto krásného výtvarného setkání. Jak tady říkala paní Kořánová, já to poženu vejš. Musím říct, že s takovými lidmi se nám velmi dobře spolupracuje, ale někdy se nám těžko dobíhají. Je to v té úřednické pozici, někdy musím říct, že jim to i závidím, že mohou s takovým rozletem své akce a svoje aktivity pořádat. Musím říct, že městská část Praha z Braslav je hrdým partnerem z Braslavského salonu a jsme rádi, že můžeme finančně i jinak takovéto setkání s uměním podpořit. A jsem ráda, že na Braslavském salonu se objevují stará zbraslavská jména, ale vystavují i noví zbraslavští výtvarníci. A jsem ráda, že na Zbraslav přijíždějí se svými díly i výtvarníci nejenom domácí, ale i zahraniční hosté. A s tím dobíháním vlastně v tom letošním roce jsme se rozhodli, že aby ten náš výstavní prostor doběhl ten význam toho výtvarného setkání, toho salonu, že v letošním roce zkusíme naší výstavní síň přejmenovat na Galerii z Braslav a moc krát děkuju panu Tomíkovi, že právě v této chvíli můžeme uvést nové logo Galerie z Braslav a s tím krásným podtitulem to prostě musíte vidět. Tak děkuji i za tuto myšlenku, která právě přišla od organizátorů z Braslavského salonu a z braslavských výtvarníků a doufám, že Galerie z Braslav se povede dobře. Jak už je tradicí z Braslavského salonu, tak v rámci tady toho setkání udělujeme cenu z Braslavského salonu. Letos je pro mě velkou ctí, že laureátkou této ceny se stává paní Ivana Hamplová. Ještě se posaďte na chviličku. Je to pro mě velkou ctí a velkou radostí, protože paní Ivana Hamplová je velkou tváří z braslavského kulturního života. A nejenom toho výtvarného, ale vlastně všude. Potkáváme ji v divadle. Myslím si, že mnoho z braslavských občanů mělo ve svém občanském průkaze svoji fotografii paní Hamplové. A potkáváme se s jejími obrázky a jak velmi hezky napsal pan Toušek v tom svém úvodním slově, málo kdy pod těmi obrázky nebo pod těmi fotografiemi a reprodukcemi napsáno toto Ivana Hamplová. Musím říct, že jsem opravdu ráda, že dnes můžeme paní Hamplové cenu předat a současně pogratulovat k jejímu životnímu jubileu, kdy svojí energií je pro nás, pro ty mladší
vzorem a určitě jí velmi ráda tuto cenu předávám. Děkuji paní starostce. A teďka už nám zbývá jenom taky představit našeho zahraničního hosta. Já se musím přiznat, že tohoto zahraničního hosta znám snad ještě díl, než jsem stará. Opravdu strašně dlouho se známe a myslím, že neznám na světě nikoho, na koho by lépe sedělo jeho příjmení. Je to člověk, který je opravdu jako vítr a je to pan profesor Univerzity Jana Dlugoše v Częstochowské, profesor kresby, malby a grafiky, Zdislav Viat. Ještě je potřeba kterom autorů poděkovat za pomoc při instalaci, protože František s tím má vždycky strašnou spoustu práce. Já dnes letos nebudu Františkovi děkovat. Protože mu děkuju každý rok a on je pak na mě nevlastní, ale nese to těžce. Takže prosím vás, Františkovi vůbec neděkujte. Já vás zastavím, já mu poděkuju a pozvolu mezi nás, ale to mi pojďte. Dáme se vyrojil a okamžitě uteklo. Takže prosím vás, aby bylo jasno, tenhle salon se vždycky udělá sám, prostě nikdy. Všichni víme, že on za to vůbec nemůže, že prostě ty obrazy skáčou na stěny sami a organizace vůbec žádná. A katalog vyleze z počítače jen tak a sám se vytiskne, všichni to dobře známe. Ale, takže rozhodně děkuji všem, kdo pomáhali při instalaci, kdo pomáhali při přípravě téhle úžasné výstavy a také bych ráda velmi poděkovala firmě aukci obrazů panu Tomáši Hruškovi, který se zasloužil, myslím, o fundus Galerie z Braslav, a také firmě Becher, jejíž produkty budete moci náležitě ochutnat a ocenit hned v zápětí, což myslím, že bude vynikající tečka. No, a teď už myslím, že s paní starostkou... Ještě paní Kořánková, velké díky, pak je patří vám. Ale já jsem, prosím vás, tentokrát k tomu já musím něco říct, protože já se vlastně díky Františkovi, teď mu poděkuju, díky Františkovi každé dva roky aspoň něco málo udělám, abych se mohla zúčastnit z Braslavského salonu. Ale tento a minulý rok pro mě byl tak krušný, neuvěřitelně, a v okamžiku, kdy jsem měla čas se věnovat nějaké výtvarné práci, tak jsem si zlomila ruku. Takže já tentokrát se neúčastním z Braslavského salonu a o to líp se mi tady mluví. Naprosto úžasný pocit, když tady nemám žádnou svoji věc. A já jsem tím pádem ale tentokrát vůbec nepomáhala, takže já si nezasloužím žádné díky. Tak já si myslím, že se zasloužíte velké díky. Určitě jste hodně pomáhala. A určitě, vůbec. To si užijte spolu, ale určitě velké díky také patří tomu propojení mezi Zbraslaví a Prahu 9 a budu se velmi těšit. Tam na... pomáhat budu. Tam to budete mít úplně pod palcem. Takže za mě velké díky. Děkuju. Tak to jsem se. Opravdu musím říct, že tato výstava je tak úžasná, že veškeré městské části, a bohužel teda musím říct, že i městská část Praha 9, již tu zastupuju profesně,
má co závidět, takže opravdu výstava je skvělá, zbraslavští výtvarníci a hosté jsou naprosto luxusní a musíte to vidět, prostě musíte to vidět, takže vy teď s paní starostkou můžeme dohromady říct, že pokládejte prosím výstavu za zahájenou. Výstava je zahájena. Tak. Nový dar pro každého z tvůrců, ale nechávám vám je tady, až budete odcházet, prosím, poslouchejte si, ať si ze Zbraslavy aspoň odnesete malý dárek. Opravdu nezbývá. Chtěl jsem Losovi poděkovat. Osudu chtěl poděkovat. Že se spotkaliśmy kiedyś. S jej ojcem a potom Zewą. I transektorium. Dzięki. Až takřka dojemná situace. Já moc děkuju ti slovo Viliatrovi. Děkuju ti, větře. Větře důj. Tak, a teď už nezbývá opravdu, než znovu představit kladenský hudební soubor Starý pán a paní Ninu Brozovou, která se ujme slova a pánové se ujmou nástrojů. Děkuju.
A z toho byla písnička